Krásný den, milí přátelé, milí diváči a posluchači našeho pořadu Na vlně. Naším dnešním hostem je Marek Ščotka. Ahoj Marku, já tě moc zdravím. Zdravím tebe, Helenko, a zdravím všechny diváky i posluchače. Já musím prozradit, že my se s Markem už známe docela dost let, byť s různými přestávkami, ale vzpomínám si, jak si, je to podle mě takových už 20 let možná, co si tady Možná to. zakládal u nás v Ostravě Masernu na dlani a vlastně celou síť na dlani. Tak jsem ráda, že máme dneska na dlani my tady tebe. A téma, které jsme vlastně vybrali, které s tebou rezonuje nejvíc, je o jednoduchých řešeních, které možná existují a my je třeba jenom nevidíme. A já bych se tě na úvod zeptala, tak jako lehce trápím všechny své hosty, protože se to dneska všechno hodně mění. Mění se nálepky, všechno to různě mění podobu, jako přelívá si to, se to jako ty vlny za mnou. Tak se tě, Marku, zeptám, kým se dneska cítíš být? Kdo je Marek Ščotka dneska? To je krásný dotaz, děkuji za to. Málo kdy se začíná tak pěkným dotazem. A já na to mám častou v sobě odpověď, když si tak jako reviduju, když prožívám nějaké různé, já nevím, zážitky, situace, tak já to pořád stále a už spoustu let nazývám, že jsem takový životní poutník a takový hltač života, že si připadám, že jsem takový pořád připravený se učit nové věci, pozorovat nové věci, dostávat se do nového druhu situací. A připadám si v tom často jako takový malý kluk, který je fascinovaný vším, co se děje kolem, a hledám si vždycky v těch nových situacích jako tu svoji pozici, se kterou do té situace vstupuju. A já tím, že mám rád hodně barevnost a kreativitu ve svém životě, tak si s tím i docela hraju a snažím se do těch situací jako nevstupovat po každé stejně, jako mít nějakou šablonu svoji, univerzální, ale v podstatě se i dostávat do takové vnitřní diskomfortní zóny a sám sebe jako kdyby vyzývat na to, zkusit tu situaci třeba tentokrát zažít jinak. Jo, takže běžně bys mě potkávala, že do práce chodím po každé jinou cestou, zkouším jiné dopravní prostředky a tak dále. Jo. Takže snažím se i ten svůj život držet pořád neustále takový jakoby akční a ve výzvě. A to mě moc baví. To je Tak asi super. jsem takový poutník. Jo. Ano. To jsem ještě neslyšela na úvod, to se mi moc líbí ta, mně se na tom líbí ta hravost, ta proměnlivost. Ano. Protože spíš často jako utkvíme v nějakém tom návyku, mentálním, emočním, prostě v něčem a potom se divíme, že se z toho života právě taková ta jiskra a ta šťavnatost jako vytrácí. To slyším nejčastěji. Aha, ano. Jo, já to přičítám tomu, že ne každý na tenhle svět vstupuje se stejným nastavením a se stejnými zbytkama po minulých životech a se stejným očekáváním. A já prostě patřím mezi tu kategorii lidí, kteří tady přišli si opravdu hrát v tom životě. Ale věřím, že můžou být lidé, pro které přirozené bude spíše budovat jistoty a stále ustálené věci, takové to autistické spektrum života, aby měli opravdu ten pocit, že tady těch 80 let strávili, dejme tomu, ve třech, čtyřech šablonách a to bohatě stačí, ale ti lidé třeba jsou potom odborníci, napíšou nějaké knihy o tom, založí kroniky a jsou pro svět stejně užiteční jako já v té kreativitě. Jo? Takže já vůbec to neodsuzuju, ani to nijak jako nezhazuju, naopak si vážím těch lidí, kteří objevili to, že kvůli přesně takovému způsobu života tady mají být a jsou v tom šťastní a umí se v tom pohybovat a i nabízet třeba svému okolí užitečnost právě v té stabilitě. Jo? Takže zase na druhou stranu věřím, že lidé, které už to přestalo bavit, tady ty ustálené šablony, a cítí se spíše, jako kdyby, že ta jiskra pomíjí, tak asi ještě nenašli tu správné nastavení. No a tím pádem se stává to, že život se jim stane výzvou něco změnit, OK? No. To se mi líbí a cítím to hodně podobně, že obojí, vlastně, že není nic špatně. I ta Ano, přesně tak. proměnlivost a někdo, kdo vlastně ani tu takzvanou jistotu nějak nepotřebuje a je to pro něho fajn, jako ta Ano. radost té změně, i ten opak, že vlastně možná už to je ta jednoduchost jakoby toho vnímání, že tam není takové to posuzování, já to mám líp než ty, který si někde ve stagnaci, že prostě zůstal. Přesně tak, já si dokonce myslím, že člověk by měl v těch životech ve svém životě vyzkoušet i třeba si ty jistoty zařídit a otestovat, jestli se v tom cítí komfortně. Pak může se stát, že to vyžije, že už to prostě ztrácí ten smysl, no a hledá, dejme tomu, tu novou svoji podstatu, no a vyzkouší si jako podobný způsob života jako já, ten kreativní poutnický, a zjistí, že ho to taky na chvilku baví, no a potom se ukáže zase další šablona, že? Zase další jako životní styl. Myslím si, že během toho jednoho lidského, fyzického života
jsme schopni žít několik, dejme tomu, duchovních životů, jo, takových, řekněme tomu, etapy, které každá má úplně svůj jednoznačný smysl, dává to logický smysl, dává to dokonce i takovou překážku, že v momentě, kdy si toho, jako když se toho nezhostíme a nepřiznáme si, že teď jsme, dejme tomu, jistotové fázi a nežijeme jako na ty jistoty, na peníze, na řád a tak dál, tak nás to právě dostává do těch diskomfortních nemocí a bloků a omezeností a stagnací a tak dál. A tak si to prostě myslím, že ten život nemá být jako 80 let stejný, protože jsem si našel svoje životní číslo a tím pádem se mám chovat jako svoje životní číslo, nebo já nevím, human design nějaký, jo, a celý život vydržet v jedné, jo, předurčenosti. No, nemyslím si to takhle, že by to takhle bylo. Ale faktem je, jako, ani v přírodě jako jelen nebude nikdy nic jiného než jelen, že? Tak člověk taky nebude nic jiného než člověk. Jo? Akorát si myslím, že od toho vesmíru asi pravděpodobně máme dar zažívat jako více těch variant života, než dejme tomu zvířata, která jsou stádovitá nebo hejnovitá. Ty jsi krásně popsal vlastně ty proměny, ty vlny, které jsou za mnou, ten příliv, odliv, ten nádech, výdech. A zároveň tam jde ještě jedno téma, že možná někdy jakoby máme možnost zažívat víc, ale není to taková ta jakoby touha po té moci, chamtivosti, takové té kvantitě, která je všude kolem, takové to ještě víc aut, televizních kanálů, já nevím čeho, ale že to je takové podle mě zkoumání sebe samé, jestli to, co žiju, je vlastně všechno, co v tuto chvíli je tady pro mě připraveno. Jestli třeba nemůžu vyzkoušet jít trošku za to pohodlí, udělat něco, jak jsem mluvil o těch cestách do práce, udělat něco trošku jinak. Jo, cítíš to podobně? Cítím to trošku, jo, cítím to podobně, akorát si myslím jednu věc a to je vlastně, že, jak to nazvat, ten pocit. Já si myslím, že není vůbec nic špatně, ani když se člověk chová jako ten sobec, jo, protože vycházím z toho, že naše tělo dokáže vyrábět různé stavy a emoce a nabízet různé, nevím, domněnky a podsouvat něco do té mysli ověření. Takže já bych tohle to nepodceňoval a tomu tělu tu šanci dal si to zažít. A jestliže máme žít sobeckou fázi, která, dejme tomu, podléhá tomu, co je dneska komerční, tak si to prostě pojďme vychutnat, jako pojďme se toho nabažit. Jo? Pojďme se prostě zavřít do peněz, pojďme se zavřít do majetku. Jo? Pořádně si to, jak říká Osho, jako jestli chceš si zbavit závislosti na čokoládě, tak se jí přežer. A to se mně líbí. Jo? Akorát já vidím jediný problém tam v tom, že člověk si to nerad přiznává, protože máme tady stanovené, dejme to nějaké společenské očekávání a normy, že člověk by neměl být sobec a peníze kází charakter a takové předpojatosti, které já teda doufám, že časem úplně z naší společnosti vymizí jako nepotřebné očekávání, že je přece fajn, jo, vem si třeba malé děti, že si na pískovišti zahrajou na mámu, na tátu a nikdy vlastně na to ještě jako nežili, že nerodili žádné děti, jenom to napodobujou. A člověk taky někdy cítí tu fázi, že potřebuje hamty pro sebe, jo, má ty sebelítostivé stavy, kdy potřebuje pohladit, že jo, potřebuje upoutat na sebe pozornost, jo, a dovede znajít tu taktiku, jak to okolí zmanipulovat, aby dostal svého, jo. A to je super úplně právě. To je já ale dneska... fakt... Souhlasím, jako být, jako dovolit si i tu hmotu, že? Se vším, jako. Ne, určitě. Jako sám sebe si užít, vlastně máme tady nějaké tělo, máme tady něco, co ty naše smysly vlastně nějak nabíjí, tak zase určitě. Proč si jenom hrát na nějaké, já to tak vnímám, na nějaké jako šílené ezo a někde lítat. Já mám právě ráda takový ten střed, vnímáš to určitě. Podobně? Zase se vrátím k tomu, co jsem říkal, že jestli někdo cítí, že potřebuje super EZO, jako to VIP EZO, jo, to znamená, že to jsou už ty, že se řadí uvozovka k těm komerčním proudům, ať už jako všichni řešili panevní dna svého času, všichni řešili reiki svého času, všichni se dneska řídí srdcem a vůbec neví, co to znamená. Často, jo, málo kdo je v kontaktu se svojí přirozenou energií, ale chápeš, ve skupině se člověk ztratí a tím pádem si připadá bezpečně. Jo? Takže zase přijde čas, kdy toho člověka to třeba pinkne do nějaké individuální cesty a zase je to super, jo, když to poslechne a přizná si to. Takže asi bych apeloval na to, jako, že je důležité si přiznávat ty věci, že nejít proti tomu svému tělu a přirozenému cítění. Jo, akorát je důležité jako v té dané společnosti najít ty příznivce nebo si najít tu skupinu, kde to nebude překážet. Ano. Já třeba z tohoto důvodu si myslím, že je dobré, aby lidé hodně cestovali a poznávali třeba různé kultury, kde třeba zjistí, že v České republice si neuplatní, dejme tomu, v tom talentu, který mají přirozeně a musí se tady zbytečně dusit, ale třeba kdyby vycestovali do tropů někam, že, nebo někde prostě do jiného státu nebo kultury, tak by najednou zjistili, že jsou tam oslavováni jako polobohové, že? S tím stejným, co tady je zamítáno. My se jmenujeme, nebo pořád se jmenuje Na vlně.
Ano. A já, jak jsou za mnou ty vlny, a už jsem o tom mluvila, tak ty vlny jsou často i ty emoční, i když se tomu bráníme v životě. A já bych se chtěla zeptat tebe, jak to máš s těmi emocemi a s těmi vlnami, jestli je to součást těch tvých různých etap, epoch, a jak s Ano. tím pracuješ, nebo co s tím děláš, jak s tím žiješ. Ano. V každém případě prožívám spoustu emočních etap a byly doby, kdy jsem si to zakazoval. Zase z nějakého důvodu měl jsem se něco naučit, nějakou životní lekci. Dneska, tak jak mě vidíte teď, jak mluvím, tak to je pro mě setrvalý stav v podstatě takového neustálého nadšení pro všechno. Okamžitá reakce na různé výzvy a příležitosti, okamžitě se toho chápu. A co mě už zdržuje, tak okamžitě opouštím bez milosti, ostříhávám to od sebe, ale snažím se třeba jako to dávat šetrně, že to předávám, deleguju, prodávám, rozdávám. Prostě mě, když se budu inspirovat teda tou tvojí češtinou na vlnách, tak já si připadám jako surfař, který vlastně, když už cítí, že ta vlna opadává a už jsem moc blízko toho břehu, kde už je mělká voda, nebo už to není ten vášnivý zážitek z té jízdy, tak se spíše než jako strachu z toho, že to za chvilku skončí, tak se otáčím kolem sebe, kde je další vlna, na kterou bych mohl přeskočit a tím pádem zůstávám stále uprostřed toho moře, neustále z vlny na vlnu přeskakování. Jo, ale kdybych se při tom přeskakování dostal do takového litování, ale víš, co na to řekne ta vlna, kterou jsem teď opustil, asi s ní mám citovou vazbu, ale srdce mě už táhne někam jinam, víš, tak asi kdybych neobsáhl i tu zkušenost, že člověk nemá zaclánět tam, kde už nepatří. Třeba já tady tohleto, když mám svoje terapie vlastně a lidem vysvětluju, jak se na to můžou podívat, tak si představte, že když rodíte dítě a vyjde dítě ven zdravé, nadechne se, tak za chvilku potom vychází placenta, že? A představte si, že byste žili život 9 měsíců v bříšku bez placenty, tak byste nepřežili. Ta placenta je nesmírně důležitá, aby tam vlastně poskytovala veškerou výživu, podporu, že jo, a ochraňovala vás a tak dále, a komunikovala s váma a postupně vás připravovala na život ve zdejší. Ale vemte si, 9 měsíců nezbytná, bez ní byste nepřežili. Ale 2 hodiny po porodu, když by zůstala v té mamince dál, tak by se stala smrtícím nástrojem, který by způsobil rakovinu krve systému. Jo? Tu maminku by to zabilo. A takhle to je ten nepoměr těch 9 měsíců vůči 2 hodinám, je to podobné s těma emocema. Jestliže člověk si zašpéruje v sobě, nebo řekněme zamrzne v sobě v nějaké emoci, která už tam nepatří, tak ho jako v nepoměrně kratším čase zabije. V době, kdy byla, měla být užitečná a tomu tělo být prospěšná a člověk si ji měl přiznat a prožít, tak za 2 hodiny v podstatě toho člověka ta stejná pozitivní kladná emoce totálně zabije. Rozloží mu to tělo, duši, jo, rozloží mu to úplně všechno. Jo, takže já, kromě toho, že tvrdím, že jsem ten poutník, tak říkám, že jsem takový surfař na vlnách v životě. Tak. To jsou vlastně ty destruktivní pocity, o kterých jsi mluvil, že? Ty viny, křivdy, Určitě. potlačované strachy. Mě zaujalo, jak jsi řekl, opouštím bez milosti, protože Ano. téma lpění a vůbec jako hromadění a teď hodně je to i vlastně v mém životě a vykládají mi to i jako přátelé, klienti, že vlastně že třeba když se začnou někam vyvíjet po nějaké úrovni vědomí, prostě probouzejí se, jak se moderně říká, ale takové hezké, když to představíš jako v té realitě, že prostě někteří lidé s nimi přestávají jakoby si rozumět. A Ano. oni ale zůstávají v těch situacích a sama jsem to prožila a je to jako bolestivé, protože my chceme, aby nás přece měli furt dál rádi, ale s tím, jak se měníme, to asi prostě není možné a oni to možná ani nedělají schválně. A mně k tomu opouštění bez milosti jde takové slovo jako nekompromisnost. Jestli Aha. jako cítíš podobně, že když mám nějakou sebehodnotu, a mluvil jsi o tom zdravém sobectví, jestli ta nekompromisnost je součástí? To popisuješ něco nádherného, s čím se potkávám úplně každý den a zejména třeba v partnerských vztazích nebo rodičovských vztazích s dětma nebo vesměs jako rodinných vztazích. A tam je jedna důležitá věc si uvědomit. Když něco necháváme dlouho zahnívat, pak se musí najít tvrdý nápravný prostředek. Když bychom to nenechávali tak dlouho zahnívat, tak ten opravný prostředek, to jako odpoutání se je, řekněme, třeba ještě s požehnáním, jo? Když si představím tu maminku, jak s tím šátečkem mává tomu Honzíčkovi, co jde do světa, protože se na to 18 let připravovali a teď přišel ten čas Honzíčku, Honzíček na to připravený, říká s Bohem, maminko, šáteček, tak je to tam láska. Jo? Je to přesně, že ta maminka předává toho Honzíčka do další životní etapy, a je to v pořádku. Jo, nikoho nic nebolí, maminka je hrdá, pyšná na to, že 18 let udělala maximum. Honzíček je šťastný, že byl připraven na to, co ho čeká dál, protože ho maminka správně vyškolila. To znamená, tam je to bezzbytková věc, ve které zůstávají kladné emoce a je tam vděčnost. Jo, taková ta krásná. Když však necháváme ty věci zahnívat dlouho, to znamená, musí přijít velký bič, jo, musí přijít velký kat,
A vznikne tam ten nástroj v podstatě toho až doslova nasrání, jo? Ten agresivní, ten zlý, musí přijít ten nasírač, jo? Který vás vlastně vykopne z té pohodlné židle, protože už přesluhujete. Tak musí vlastně vás to šplouchnout do té společnosti, kam přirozeně patříte v tom nastavení, které doopravdy máte, když se ho hned přiznáváte. Ale zajímavá věc je na tom, že se to stane jenom na začátku tady té velké proměny, protože pak, když to uděláme zas v té příští etapě, to uděláme, že zase budeme zahnívat, tak nás to zase kopne silně. Jo? To znamená, musí zase přijít to nekompromisní odstřižení. Takže já, když jsem mluvil o tom jako nekompromisním opouštění, tak jsem spíše mluvil o tom modelu toho láskavého Honzíčka, laskavé maminky, jo? Že to s láskou opouštění, protože to okolí je připravené na to, že tam nebudu věčně. Jo? Ale stalo se to, že ta situace, ve které jsme, dejme tomu, s druhýma lidma, ve které se angažují nějakým způsobem, tak všichni už s tím počítají a předáme si v rekordně krátkém čase to maximum, co jsme si tam předat měli. A je tam právě to dojímání se, ta radost, ten smích, jo, to takové to objímání se, to dotýkání se jeden druhého a děkování si za to, že jsme si vlastně prospěli, jo, v té situaci. Takže výsledkem toho správného poslouchání toho vedení, kdy opouštět věci, je, že z toho vzniká vlastně blaženost. Jo, takový ten pocit té spokojenosti, jo, že mám skvělé lidi, kteří mi požehnali na další etapu. A vím, že zdánlivě chci říct, že se mám kam vracet. Vracet se nedá v životě k ničemu. Ale že mám někde na světě lidi, se kterými jsem si odžil, co jsem měl, a ti lidi na mě s láskou vzpomínají. Jo, třeba, jestli jste viděli dokument Náš svět, tak ten krásný, tak bylo krásně vidět, že v tom ráji, když se ta duše dostala do ráje, pardon, Náš domov, omlouvám se, Náš domov. Španělský dokument, jak tam bylo strašně důležité, aby ta duše, která odešla, dejme tomu, do toho ráje, jo, po smrti, aby tady zůstali lidi, kteří s láskou na tu duši vzpomínají, že tam má potom obrovské výhody v tom ráji. Mně se to jako symbolicky strašně moc líbí, že když děláme jako správné věci se správnými lidmi ve správném čase, tak z toho vzniká takové to vnitřní požehnání, taková ta blaženost, pocit spokojenosti a že dělám kolem sebe hezky. A lidi na mě s láskou vzpomínají stejně jako já s láskou vzpomínám na ně. Takže vždycky říkám, že mám potom tím pádem protekci v nebi do budoucna, protože tady po sobě nechávám šťastné lidi. A samozřejmě to nebe je analogie k tomu, že jsem prostě, dejme tomu, já nevím, o pár kilometrů jenom dál přestěhovaný v jiném projektu a tak dále. Ale nenechávám za sebou hřbitov, ale nechávám za sebou vlastně lidi obohacené tím, že jsme spolu něco krásně prožili. Jo? A Tak, co bys takže to. poradil, nebo děkuji, co bys poradil v případě, když jakoby k tomu odseknutí třeba s někým, toho kontaktu nebo té změně dojde jakoby takovým nepříjemným způsobem a ti lidé se odvrátí a třeba na nás úplně rádi nespomínají, anebo my to prostě nevíme, ale z nějakého důvodu jsme se odchýlili a nás to bolí, ale víme, že vracet se do té, že se máchat jako v té smradlavé znovu řece už prostě cítíme hluboko, že by to už nebylo zdravé. To je bohužel krásný případ jako dnešní doby obecně. Já myslím, že se to tady stáhne možná od středověku, možná od starověku. A všechno to považuji za životní lekce, tohleto. Lekce, kterých nikdy nebude dost v životě a nikdy neskončí. Do smrti se pořád něco budeme učit. A jedna z toho způsobu učení je skrze utrpení. Jo, to znamená, všechno, co nás bolí, tak odpadá. Jo, musí to odpadnout, protože jsme to nezachytili my včas, nebyli jsme bdělí, neposlechli jsme to, že nám to už dopředu tisíckrát napovídalo, opusť to, ale to naše, dejme tomu, to lpění, ty strachy různé vlastně způsobily to přikurtování, jo, to prorostnutí se do toho nějakým způsobem za každou cenu. A spíše bych to bral jako příležitost se na sebe podívat, jako proč ještě z toho mám strach, proč mě to bolí. Spíše než házet vinu na to, že někdo mi ublížil, někdo mě zklamal, slíbil, nedodržel. Jo? A to hledání té viny vně sebe je samozřejmě zase součást nějaké životní lekce, kdy už člověk konečně pochopí, že všechno vychází z něho samotného a tento okolí je jenom obrazem anebo odrazem. Tak bych v každém případě člověka jako navedl k tomu, že podívej se do sebe, jo? Proč tě to bolí? Proč ještě jako motivem tvého života je sebelítost? To nemáš nic lepšího na práci, než vlastně hledat důvody se litovat. Jo? To fakt jako, myslíš, že ten svět jako nemá nic zajímavějšího pro tebe nachystané, že myslíš, že jsi tu přišel trpět? Jako to je, jako, kvůli křesťanské tradici tomu rozumím, jo? Že jsme tady jako vychovaní vlastně v utrpení a že to je to nejposvátnější, co může být, jo? Odpírat si a trpět a tak dále. Ale věřím, že i ta, že musí tam nastat to pochopení, že v životě jsme se tady přišli radovat a oceňovat, být dojímání, jo? Být
doslova do písmen jako svádění životem, jako když žena je sváděná mužem, když se ten muž dvoří, tak já mám podobnou analogii se životem, že ten život, když se mu otevírám a říkám životu ano, tak ten život se může zbláznit, aby mi nabízel šílené věci, které by mě do té doby vůbec nepotkaly. Jo? Barevnosti, lidi, situace, chutě, vůně, barvy, jo? Toto všechno se najednou začne jako úplně na nějakém trhu se to začne kolem mě točit a já nemám ani čas jako řešit, jak si to vybrat. Já to chci všechno ochutnat, to chci všechno do sebe, chci to prožívat, chci tím procházet, jako brutokový ohřívač se toho chci dotknout, jo, a zase opustit, protože toho je tolik, co ten svět nabízí, jo, co ten život nabízí, ty lidi různé, ty jejich příběhy a to je tak fascinující. Takže tak a dost. Už tě A nechám my si mluvit. to vlastně blokujeme někdy zbytečně tím, že ulpíváme tam, kde už dávno nemáme být. Mně se na tobě líbí a vždycky jsem si všimla už mnohem dřív taková ta tvoje otevřenost a taková ta schopnost nebo ten dar jakoby říkat věci bez obalu. Nevím, jestli použít to slovo pravdu, protože každý to vnímáme jinak. Ale taky se mi stalo, že jsem slyšela, že pro některé lidi jsi byl příliš jako tvrdý, víš? A mě Ano. zajímá to téma, a možná taky jsi to slyšel, nebo ti to je blízké. Jak ty to vnímáš, jakoby v úzovkách za jakou cenu říct pravdu a jak třeba ty komunikuješ se svými klienty nebo vůbec s lidmi kolem sebe? Dává ti to smysl, ta otázka? Jo. To naprosto úplně jednoduchý smysl, rozumím otázce. Rád na to odpovím. Já když jsem úplně začínal kdysi dávno vlastně s terapiemi a tak dále, vůbec jsem si neuvědomil vlastně, že to je především moje sebeterapie. Jo, že ti lidé jsou jenom ten nástroj, jak vidět sám sebe v různých podobách, častěji, než bylo milé, protože ti lidé ke mně nechodili se určitě jako oslavovat život, ale řešit jejich trápení. A jestliže člověk má trápení, se kterým za mnou přichází, znamená, že ho řeším i já na nějaké úrovni. Jo. Pak, když jsem ho třeba řešil nedávno a znám to řešení, jak jsem to řešil já, tak ho nabízím těm druhým lidem, jak se na to můžou podívat podobně. Jo. Co jsem si uvědomil, že velmi záleží na tom, jak si definuju pro ten vesmír, jakému mám zadání dát, aby mi posílal druhý klientů. To znamená, zkoušel jsem to mnoha způsoby, ale začal mi fungovat ten způsob, že když znám, co řeším v sobě já, tak mi do té poradny přijdou lidé, kteří řeší to stejné, ale třeba jsou za mnou kousek nebo přede mnou kousek a jsou pro mě inspirací. Úplně mám stejnou zkušenost, promiň. A tím pádem ode mě to začalo vyžadovat, abych přesně i v soukromém osobním životě začal vlastně si sebe pozorovat, co vlastně žiju v sobě, jak se v sobě cítím. Protože chlapečku, zítra takového klienta dostaneš, tak se na to připrav, přiznej si to. Jo? To znamená, jestliže jsem, dejme tomu, když rozeberu tenhle ten konkrétní případ, na který se ty ptá, že jsem byl na některé lidi tvrdý, já dneska na svoji obhajobu můžu říct, že jsem se nikdy nikomu nevnucoval. Že vlastně všichni klienti ke mně chodí tam doporučení, které jim často nedávám já, ale dodávají to moje webové stránky, moje videa, moje podcasty, nebo lidi, kteří se mnou byli spokojení, tam si zadí za tím ščotkou, on ti to nasolí tak, jak to prostě je, on tě nenechá nic suchou na tobě. A ty to teď potřebuješ, jo? Ten tvrdý přístup a tak dále. Ale pro mě to tvrdý přístup není. Já s tím člověkem jako prvoplánově jsem nastavený tak, že miluju ty lidi, kteří ke mně přichází. Já chci jim pomoct. Jo? Chci jim otevřít ty oči a ukázat, jak ten život je úžasný, ale ne tlakovým způsobem, ale jako takový otiskni se do mě a já ti to tak jako skrze sebe ti to úplně na tebe jakoby přenesu, jo? Tou atmosférou. Neumím to lépe popsat, možná to je infantilní, ale jako vtáhnout do té svoje jak kdyby aury, do té svojí situace, kterou vysílám do té místnosti, kde se scházíme. A jestliže ten člověk tvrdí, že jsem byl na něho tvrdý, to znamená, že asi za ty uši musel dostat od někoho a všichni se ho báli mu to říct na rovinu. To znamená, ten vesmír řekl, musím zvolit nějakou nestrannou osobu, jo, která opravdu tu pusu si umí otevřít a říct ty věci na rovinu, ne bez obalu. A běž za ščotkou, prosím tě. Jo? Takže z tohohle titulu minimálně jsem ty lidi vyprovokoval k tomu se třeba zamyslet a jestli měli potřebu mě obvinit vlastně z toho, že se oni ještě nechtějí měnit, no tak je to přece super. Jo? To díky té třeba referenci, když se ke mně dostanou a dostanou ode mě za uši, obrazně řečeno, a oni se kvůli tomu ještě více zavřou nebo ještě mě prohlásí za, dejme tomu, jakože idiota, nebo já nevím, to je jedno, a začnou dokonce třeba vytvářet hloučky vlastně podobně smýšlejících lidí se stejným názorem, že ten ščotka je takový a makový, tak přece to je ta zkušenost, ta lekce v životě, že stejně ti lidi jako tím pádem na to svoje dno potřebovali dostat tenhle ten kámen ještě. Jo.
Já nejsem schopen potom dosledovat, když ti lidi se mi zpátky neozvou, protože jsou spokojení, tak já už nevím, co se s nimi děje dál, abych jim řekl, hele, ještě ti chybí ke dnu, dejme to půl metru a tam na tom dně už zjistíš, co jsem ti říkal. Jo? A možná si s láskou vzpomeneš ještě jednou. Jo? Jo? Že mi ještě třeba možná poděkuješ, nebo vesmíru poděkuješ, že jsme se setkali, abys dostal za uši, protože ti to donutilo se nad něčím zamyslet, dejme tomu, jo? Nebo něco uvidět. Takže tak se na to dívám já. Proto tvrdím, že ne, není ani jeden člověk takový, který by se ke mně dostal náhodou. Všechno to je v podstatě řízeno nějak zhůry, díky tomu, že vlastně rád spolupracuju s vesmírem na svém životě. Dávám mu zadání, jako kdyby upřímnou zpověď, hele, takhle se cítím, přiznávám si to, procházím tím, pošli mi ty vhodné lidi, kteří to ocení, jo, pro které to bude užitečné. Já nebudu řešit, jestli je to dobré nebo špatné, ale co udělám a za co ti můžu vesmíre slíbit, že budu nejupřímnější, jakou v tu chvíli dovedu. Jo, že budu nahatý, že budu průhledný jako akvárko, na cokoliv ten člověk se mě zeptá, tak mu odpovím nejupřímněji, jak dovedu. Já Takže teda tak. s tebou silně souzním, děkuji za to, protože mně to kdysi přišlo taky tvrdé, až do doby, než jsem já dostala takové lekce, že jsem vlastně byla nucena, pokud jsem chtěla fungovat nějak dál a žít vůbec jakoby do té svojí stejně síly a té autenticity i té nahoty, jak ty říkáš, žít. A úplně tomu rozumím, protože já to mám vlastně s těmi lidmi stejně. A zjistila jsem, že ono nelze jakoby mazat se po povrchu a klouzat po povrchu toho displeje, když ten nápad, jo. Ano. Pro mě jako civilizace jako rádi jdem po tom povrchu. Ale já jsem i jednu dobu byla naštvaná, proč musím do těch hloubek a proč vlastně jako neumím věci odfláknout a proč tam mám ty hloubky, než jsem v tom Ano. uviděla tu příležitost a vlastně ten dar svůj. A že těm lidem často nejvíc stejně pomůžeš, když se s nima v uvozovkách jako nemážeš. A to neznamená být nějaký agresivní nebo tvrdý, ale říct jim třeba věci, které často i my sami někde uvnitř, oni jako, myslím, my jako celkově cítíme, ale potřebujeme, jak ty říkáš, někoho, kdo nám to prostě takhle pojmenuje. Ano. A to mě teď vede k tomu slovu etika a etikoterapie, protože ty jsi mimo jiné i etikoterapeut. A mě zajímá, to slovo etika je jako v nějaké konotaci s tou současnou naší dobou takové jako zajímavé. A Ano. mě zajímá, jak ty vnímáš téma, nebo co bys řekl, co cítíš k tomu, jak se vlastně chovat eticky v dnešní době, hlavně sám k sobě. Ježíš, to je krásná otázka. Děkuji ti. Já si myslím, že to je vždycky pokus omyl. Já si myslím, že člověk v sobě v hloubi duše stejně pořád něco cítí, co je, dejme tomu, trvalá pravda, akorát se k tomu nedá pořádně dobrat. A ta pravda vždycky porovnává tu danou realitu a situaci s tím, co v sobě cítíme. Jo? To, co vlastně nám ta situace nabízí, s tím, co v sobě doopravdy cítíme. Pakliže to je v synchronicitě, tak to krásně vlastně vytvoří se ten pocit toho blaha. Jo? Nebo někdo to má třeba jako aha moment, někdo to má jako pocit spokojenosti a hladkosti. Je to jako kdyby, jakmile prohlásím, že mám nějakou morálku, nebo v nějaké situaci třeba chci být dobrý člověk, nebo o sobě něco prohlašuju, nebo minimálně aspoň sám pro sebe něco prohlašuju, třeba, nevím, nebudu už nikdy řvát na děti, budu se učit tohle, budu dělat tohle, tak vlastně to podvědomí si to pamatuje a potom s tou situací to samozřejmě porovnává. Takže já na té osobní bázi tu morálku beru spíše jako systém různých sebeslibů, jo, sebedomnívání a potvrzování si to důkazem vlastně v té realitě. Pak, když se budeme bavit o tom širším kruhu etiky, což znamená, už není jenom ta zodpovědnost vůči sobě, ale vůči třeba, dejme tomu, partnerům anebo rodině, tak už je to věcí dohody a způsobu komunikace v tom systému, ve kterém žiju. Když se s partnerem třeba dneska bavíme večer, co budeme dělat zítra nebo o víkendu, dejme tomu, v pondělí se bavím, že o víkendu pojedeme na výlet na hory, a já od toho úterka do pátku vlastně se natolik proměním, že to prostě není možné a s tím partnerem to neskomunikuju. Jo, když mu průběžně neříkám, jak se ten plán mění, jo, protože se měním já, tak když v sobotu ráno po snídani mi partnerka řekne, hele, tak kdy jedeme, v kolik jedeme, jo, jestli mám připravené auto, já řeknu, nikam nejedu. Já jsem se jako mezi tím ještě změnil. A ona mi řekne, jako, jo, samozřejmě zareaguje tu poprávu, v podstatě měl mi o tom říct. Jo? Tak tohle už je potom to už je potom ten náraz vlastně se zdí, že je třeba začít řešit místo morálky v uvozovkách tu zodpovědnost za komunikaci. A tady, přesně jak si před chvilkou říkala, že jsem úplně otevřený jako akvárko, se mi jeví to, že si s partnerkou opravdu upřímně povídám, co v sobě prožívám. Nehraju si na toho silného chlapa nebo dejme tomu podřízeného chlapa a nemám tu jednu pozici jenom vůči partnerce, že bych byl jenom pod nebo nad tou partnerkou trvale.
Ale že vlastně dokážu tu svoji ženu, dejme tomu, brát jako z toho spoluparťáka do života, stejně jako to dělá ona. A povídáme si i o věcech, které se průběžně v nás dějou a nejsou ještě, dejme tomu, jako ustálené, jo? Ještě nejsou v konečné podobě. Ale tím, že ona je svědkem toho mého vnitřního vlastně proměňování, tak potom daleko lépe, až přijde, dejme tomu, ta sobota, tak daleko lépe bude vlastně zvažovat tu variantu, že to taky může nevyjít. Jo? A můžeme třeba adaptabilně okamžitě změnit ten plán, že nepojedeme na hory, tak půjdeme na procházku do parku. A nikoho to nebude bolet. Jo, a to se bavíme o partnerské komunikaci. Daleko náročnější je to, dejme tomu, v té intimní rodinné komunikaci, kdy do toho zapojujeme ještě důležité osoby, jako jsou děti a rodiče, dejme tomu, případně sourozenci. A to už je zase o tom způsobu komunikování, otevřenosti a tak dále. Tak jak to dělám já, očekávám to od druhých a ne vždycky ti druzí jsou připraveni komunikovat se mnou způsobem, kterým jsem já s nima ochoten komunikovat otevřeně. Jo? A to je třeba akceptovat. Jo? Řekněme tomu komunikační inteligence. Jo? Řekněme. A toto si myslím, že je celý ten problém naší civilizace v současné době, že my nekomunikujeme upřímně. Jo? Vůbec ne, my se množíme do různých klišé, do různých šablon, do různých vlastně uznatelných odpovědí, uznatelných otázek a tak dál. A schováváme se do svých vlastně barikád, jo? Do svých skafandrů, pomyslně a vlastně začínáme se pohybovat na bázi očekávání. Jo? Já jsem si myslel, že když už si ta, tak jo, že jsi partnerka, takže se budeš ty starat o ty děti a budeš v té kuchyni a tak dále, protože to prý ženy dělají. Jo? Takže my místo toho, abychom se bavili o lidech, o člověku samotném, tak se bavíme o funkcích. Jo? A tohle beru za velký problém, ale toto beru jako přes všechny časy, co tady zatím byly, že my spíš druhé lidi vnímáme jako, my vsazujeme do svých funkcí, jo? Že budeš moje partnerka, tudíž už nebudeš Helena. Jo? Jako Helena mě nezajímáš. Mě zajímá, jak si plníš funkci partnerky. Mě nezajímá, co prožíváš pod tou skořápkou, protože budu s tebou ochoten mluvit jako s Helenou, teprve až dobře budeš plnit vlastně partnerku. A pak, když já budu spokojený, jak si plníš roli partnerky. Co stávám se ti soudcem, katem, policajtem, věznitelem, jo? Stávám se možná i obdivovatelem, chváličem a tak dále. Ale to mě uvrhává do apatie a do pasivity. Když se koukám na tebe a začínám tě posuzovat, dokonce o tobě přemýšlím, i když třeba nejsem s tebou zrovna, jedu v autě a řeknu, hej, ona zase neuměla to nádobí a tak dále. A trávím vlastně v sobě čas tady tím sebezničujícím způsobem, tím sebedestruktivním způsobem, tudíž vlastně tobě neprospívám nijak, na dálku už vůbec ne, a sobě škodím. Ale co je na tom úplně to nejtragičtější, nejsmutnější, já se o tebe nezajímám jako o člověka, víš? Ty mě nezajímáš jako člověk, to je to šílené. A teď se podívejte, já mám takový paradox, zvláštní v rodinách, co funguje. Jak my říkáme svým dětem? Říkáme jim jménem nebo funkcí? Chápeš? Já svému dítěti říkám Alexej nebo Zoe, jo? Ale on mi říká tati. Proč mi říká Marku? To je Už dobrý, tohle, ale. chápeš? Toto už leccos vyjadřuje. To znamená, musím já 100% času, co trávím s dětma, být táta, nebo můžu být taky někdy Marek? A jestliže jako chci být Marek, tak jak se vlastně mám chovat? Mám být stejný jako ty děti? A mám jí taky prozradit, že taky mám trápení, neumím vydělat peníze zrovna teďkom? Nebo že třeba nemiluju mámu a miluju nějakou jinou paní? Mám jim to říct? Až velcí moji kámoši, nebo děti by to neměli ještě vědět, protože jsou malé a je to teprve čeká v životě. Najednou zjistíme, že my jako lidé neumíme komunikovat s druhýma lidma, pakliže se bavíme na lidské úrovni. A je daleko jednodušší to přepnout, tu funkci a toho druhého vtlačit do toho očekávání, že jako svému děcku, jako svému dítěti ti nemůžu prozradit všecko. Já to v těch terapiích vidím každý den. Já třeba, teď jsem řekl nedávno případ jednoho kluka, který byl zklamaný sám ze sebe, že v uvozovkách byl donucený životem podvést svoji ženu s jinou ženou. Já říkám, tohle není samo sebou, jestliže jsi měl vlastně takové očekávání od sebe, od toho vnitřního desatera nebo morálky, že tohle nikdy nemáš zapotřebí, že bys svoji ženu nikdy nepodvedl. Ale stalo se na firemní večírku, trošku alkoholu, kde si cosi, stejně se mu bez tak líbila a tak dále. A já jsem si ho zeptal, prosím tě, je někdo ve tvé linii před tebou, kdo už tohle udělal svoji partnerce? A on říká, ty já nevím. Já říkám, víš co? Zajdi za tvým tátou, jestli náhodou on někdy nepodvedl tvoji mámu. A víte, co se stalo? On mi potom volá a říká, já jsem se svého táty ptal. A já jsem nikdy nevěděl, že jako moji rodiče řešili tenhle ten problém. Nikdy to nedali znát na sobě. A víš, co mi řekl v intimním rozhovoru? My se můžeme bavit o penězích, my se můžeme bavit o čemkoliv, ale když jsem se ho zeptal, říkám, tati, podvedl jsi někdy svoji manželku?
Protože já jsem to teď udělal svojí ženě a jsem z toho totálně rozbitý. Já jsem nikdy nevěřil, že sám sebe tak zklamu, že budu muset podvést svoji ženu. A já chci hádat. A já chci... Podvedl. Ty máš správnou ženskou intuici. Výborně, ale víš, jaká byla jeho odpověď toho táty? To ti nikdy neřeknu, Myslím to si, si že vezmu. jiná, že mu to neřekl takhle otevřeně. Jasně, řekl mu, to si vezmu do hrobu, tuhle odpověď. To je mazec, že? Ty Vogo, chápeš to? To je to šílené. Jo? A to je ono. A tím pádem ten syn to vlastně musel zažít, to, co vlastně se pod ten koberec zametlo a tlakuje to přes generace. Tak to bohužel on jako otevřenou ránu musel bohužel prožít vlastně jak kdyby štafetu, jo? Musel to zdědit, jo, v tom DNA a musel to bohužel provést v té realitě, protože on do toho šel nevědomně. On celý do té doby, než to udělal, tak byl fakt jako morálně sám před sebou čistý. Jo? V mnoha situacích jako sám sebou ověřený, že vlastně se rozhodoval správně. Ale přišel prostě čas a pravděpodobně byl vnitřně připravený na odhalení, dejme tomu, rodového tajemství. A možná se ho ten vnitřní morál zeptal, jako jestli to ustojíš, protože se teď před tebou otvírá velký rodový démon, jo? A dědí se to pravděpodobně už přes generace, že to nebyl jenom tvůj táta, ale byl to asi děda. No, možná to byl praděda i. No a otevřela se velká věc potom, když se ten kluk potom začal doptávat, jako samozřejmě svojí mámy, jestli z její strany rodiče prožili něco takového. A začalo se objevovat hrozně, hrozně moc svinstva, jo, tady v tomhletom. A on říká, já jsem si myslel, že jsem žil v ideální rodině. Já jsem od malička žil v domnění, že žiju v ideální rodině, skvělý rodiče, dobrá pověst, dobrá práce. A já říkám, jo. Já ti děkuji, že jsi mi teda teď jako hluboce osvětlil jednu věc, která mi velmi pomohla Ano. pochopení mého života. Děkuji za to, i co jsi řekl. Mně tam mezi tím přišlo spousta samozřejmě otázek, které vždycky musím nechat odejít a vyjmu jenom to, co v danou chvíli přichází. Ty jsi tam hodně zmínil, Marku, slovo pocity, komunikace. Ano. A vlastně to, co ty si popisoval, já taky u svých klientů často slýchám. Teď mám čerstvý případ, kdy já tam ještě vnímám totiž to téma jako neuznání pocitu toho druhého. Jak si právě řekl, že ho nevidíme jako člověka, kdy Ano. mi jedna klientka říkala, že její holčička nějak měla prostě záchvat vzteku a protože prarodiče absolutně, že jo, neumí to vidět ani u sebe přiznat a prožít natož u jiných, tak Ano. prostě se snažili to dítě rozptýlit větou dívej, Sáry, tam svítí sluníčko a prostě a snažili se odvést to dítě od pozornosti sebe sama, protože to se přece nehodí mít nějakou negativní emoci a ještě prostě někde na veřejnosti. A samozřejmě logická reakce toho dítěte byla, že se ji nezajímalo sluníčko. Ona chtěla, aby někdo uznal, že jí prostě je blbě a něco jí vadí. A ona se začala vztekat ještě víc. A to mi fakt připadá, že je na každém kroku tady toto a slýchám to často. A to se tě... A vlastně ani nevím, kam mířím, ale asi to vlastně k tomu tématu uznání těch pocitů svých, jako dovolit si je třeba i po letech vytáhnout, doprožít a samozřejmě potom uznání u těch druhých. A je to krásné, jak jsi mluvil o té, jako tak smutně krásné, pravdivé, o té komunikaci a o tom, že vidíme, vlastně to jsou, jak jsem se tě ptala i na začátku, kým jsi dneska ty, jak vidíme jenom ty nálepky, vlastně ta schémata v těch druhých. Ano, A moc se ano. mi líbilo, proč by rodiče vlastně to jméno a to táta, mama, to je úplně, to je tak přesný příklad krásný, no, to je. A to je možná i ta jednoduchost těch řešení vlastně, o čem dneska mluvíme. Protože mě tam napadá otázka, jestli teda můžeš komentovat samozřejmě, co říkám, to, můžeš cokoliv. Já tam vnímám to slovo jednoduchost, ten duch jeden. A my jsme teď hodně jezdili s Péťou na festival Jedno pole, kde jsme měřili vlastně biopole. A to je vlastně, já tam vnímám to tež, to jedno. A mám pocit, že když jsme teda u té jednoduchosti, že my si komplikujeme zbytečně tady těmi nedorozumění, nepřiznání emocí, nepochopení život. Máš k Aha, tomu něco? naprosto. Úplně mě inspiruješ, když mluvíš. Chodí mi krásné obrazy, děkuji ti za to. Víš, já dlouhodobě zastávám názor, že člověk může mít jenom jako kdyby dva základní motivy k životu. Je to strach ze smrti a z konců, tudíž vlastně dělá všechno pro to, aby nemuselo v jeho životě nic umírat a končit. Aby mu nedocházely zásoby v ledničce, aby měl neustále plnou špajzku, aby měl pořád dotankované nádrž v autě, aby měl nabitý mobil, žádná baterka nesmí do poloviny a přes polovinu už nesmí mít, už se musí vyplnit. Nedostatek, no. Tak? To znamená, to je ta motivace, vlastně motivace strachu ze smrti.
Zvláštní na tom je, když to rozebereme hodně do hloubky, kde se to v člověku bere, tak se dostaneme pravděpodobně někde až, já nevím, třeba k těhotenství nebo porodu. Ale zajímavé, že ten člověk, tak jak se té smrti bojí, tak si bohužel neuvědomuje, že s tou smrtí udělal hlavní životní smlouvu. Jo? Já tomu říkám, že podepsal smlouvu s ďáblem, jo? Smlouvu ze smrti. A ta smrt se mu tím pádem do života neustále podsouvá a on pořád řeší útěk od té smrti. Jo? To znamená, má intimní vztah se smrtí, před kterou neustále utíká. To je ten první motiv k životu. A pak je dohoda se životem. Jo? To je to, když člověk začne říkat životu ano a jste zamilovaní a ten život vás neustále vzrušuje, všechno je jednoduché a maňána. A znamená, že ten život vám neustále dává zajímavé situace, na které můžete reagovat v tom nejkrásnějším případě nějakou fascinací, ale takovým až tím, jak to říct, tím blaženým výrazem, skoro až citoslovcem. Ne, a já vidím ty niance, že nejde mít. Jsou lidé, kteří namítají, že mám smlouvu s oběma, jo? Že život je i smrt, i život. Říkám, ne, smlouvu můžeš mít jenom z jednou stranu a zbytek už je jenom v podstatě jako odvozená jednotka. Tím, že my vlastně na tento svět přicházíme vlastně tím porodem a velikánským utrpením a život potom sám je utrpení, přizpůsobování se, vlastně přeučování se, domestikace, jo? Jak se říká, ochočování a tak dále, tak je to v podstatě, jak kdyby jsme donucováni někde v koutě do toho pudu sebezáchovy a odložit sami sebe. Tudíž vlastně se nám neustále děje ta smlouva se smrtí, kdy my vlastně zatlačujeme sami sebe pořád do kouta. Jo? A to je strašně zajímavá věc, protože my vlastně ani nevíme, jak ta smrt vypadá, přestože vlastně v ní žijeme neustále od rána do večera. A ona má potom tu odvozenou jednotku, sebelítost, vzdávání se, prokrastinace. Jo, to jsou vlastně ti sluhové smrti. Jo? A u vás už je krásná věc cykličnost, že vlastně k životu patří přirozeně smrt a konec. Jo, takže kdybychom řekli obecně, že ženy vlastně tím, že jsou cyklické, tak nás mají učit cykličnost. To znamená, že život vzniká, život zaniká. Jo, to znamená, vy jako ženy obsahujete vlastně obě dvě polarity života přirozeně. A máte nás to všechny učit. My, tím, že jsme my muži, jsme odkázaní, rodíme se v podstatě jako bytosti, které nemají vlastně žádné jméno pohlaví, protože my se chlapama teprve stáváme v životě. Takže ale ženama se nerodíme, nemáme žádnou jako vagínu, ale vlastně chlapama taky ještě nejsme. Takže jsme jako spoustu let v nějakém meziprostoru, který vlastně nás teprve utváří do toho, abychom se vlastně stali těma chlapama, přestože vy ženské nás k tomu vůbec nevedete, ale očekáváte to od nás. Chápeš? Takže my jsme, dejme tomu, 20 let, minimálně 20 let v nějakém vzduchoprázdnu, kdy vlastně nejsem ženská, ale zároveň chlapem ještě nejsem. Teprve na základě hrdinských činů, že jo, rytířské cesty a nevím čeho všeho. A tudíž my máme jako kdyby málo příležitostí se stát v podstatě těma rytířema ve vašich očích, zejména v očích, dejme tomu, to maminky a tak dále. A tudíž pro nás ten život jako slovo život a motivace s životem, nebo udělat tu smlouvu s tím životem, pro nás nejde, protože my jsme vlastně vychováváni, dejme tomu, v rodině nebo v systému, který uznává smrt. Jo? Musíš na všechno dávat pozor, na všechno se musí našetřit, čekáme na výplatu, bydlíme v omezeném prostoru, máme málo přátel a tak dále. Jo? To znamená, životní okolnosti pro nás, pro muže v mateřské rodině a pro vás, pro ženy, a dejme tomu mladé ženy nebo malé ženy, vypadají spíše jako okolnosti smrti. Jo? Vlastně všechno v životě připomíná smrt, konec, nedostatek, útěk před smrtí, zachraňování holých životů a tak dál. Takže my vlastně máme soutěž s tou smrtí. Jakoby ta smrt je všude kolem nás přítomna. Oddělujeme se od sebe, izolujeme se jeden od druhého, máme samostatné pokojíčky, zdí mezi sebou. Jo? Dneska už si povídáme přes SMSky spíš než naživo a tak dále. Ale ukažte mi člověka ve svém okolí, který už to prokoukl a udělal vlastně, dej mi takový ten výkřik, jo, té duše v těle a začal křičet, miluju život, dávej mi prostě teďkom životní projevy života kolem mě, barevnost, skvělé lidi, hojnost a tak dále. Tohle udělá člověk teprve, až se dostane na úplné dno, až úplně o všechno přijde, až se mu rozplynou všechny iluze, které se skálopevně drží, ve kterých ho druzí utvrzují. A my víme, jak to vypadá, když člověk je na pokraji života a smrti. Že? U vás už vás k tomu třeba přirozeně vede porod. Protože to je takový ten okamžik, kdy stará žena umře ve vás a nová se zrodí. Že? A vy víte, jaké to je, že když třeba rodíte to dítě a teď to z vás špouchne ven, jo, celý ten obsah toho břicha jde pryč, jaké jsou ty 3, 4 sekundy vlastně po tomhle okamžiku, když si řekne, hej, jsem borka, já jsem to dala. A to je jako kdyby nejsobečtější pocit 4 sekundy, kdy ta žena si vlastně začne připadat úplně normální jako borka. Jo? To je to rytířské probuzení. Protože ji nezajímá v těch prvních sekundách, jestli to dítě se nadechne.
Ale fascinující pocit je, že má prázdné břicho, že to dotáhla do konce, že je dobrá, jo, že je to z ní ven. Máš pravdu. No jasně, že jo, ale to jsou nejzásadnější 4 sekundy v životě, protože ta žena je najednou, ona se skompletuje najednou, jo. Ona přestane o sobě pochybovat, protože zejména pokud se povede první porod a ještě jdeme tomu ideální nebo přirozenou cestou, tak ta žena přece najednou si připadá, že je jako dokompletovaná, jo. Prošla si dětství, pubertou, vlastně těhotenstvím a najednou to, o čem ty ostatní ženy říkají, že je hrdinský čin ženy, porodit dítě zdravé, najednou ona je tam v tom klubu taky. Jo? A už je ta matka a všechno už může být langzám, pijánko, jo, 6. neděli a už to všechno jede. Takže když si vezmete tady ten princip, jak nám ten porod krásně ukazuje schéma i na tu duchovní cestu v nás, jo? Že to staré v nás musí opadnout skrze extrémní utrpení, ve kterém přijdeme o starý život. A teď je otázka, můžeme o tom nějak my rozhodnout, do jaké míry nám bude ublíženo, co vlastně bude ten okamžik, kdy ta staré já odejde? Můžeme to nějak ovlivnit? Nebo musí doktoři o tom rozhodnout, musíme ztratit vědomí, musíme, já nevím, skolabovat? No, moje odpověď je v žádném případě ne, protože to záleží na mě, když řeknu, co je moje dno. Jo? Já uznám, já to prohlásím, tohle už je nejvíc, nejhlubší dno, jakým můžu procházet. A já slibuju, že za tím dnem je pár sekund, pár minut, pár dnů, pár hodin, je takové to bezvětří, kdy to ještě není ani po staru, ale ještě ne po novu. Jo, takové to, jak kdyby to jede to vlastně po rovince v člověku, když ještě hledá, jako podvědomí hledá starou formu, jak se do ní dostat a radost ze života nebo ta zvědavost v nás, to dětství, to dětské v nás, hledá tu fascinaci, co tady bude dál, jako když už tohle mám za sebou, tak co tady jako bude dál. Víš? A teď je takové to, kdy ten člověk jako je nejzranitelnější. Já říkám, že tam jsou ti, tady se na to ti ďáblové se nejvíce slétají na lidi tady v tom mezidobí, jo, kdy nabízejí ty svoje zaručené recepty, jak to má dělat člověk dál, aby vlastně, aby ta cesta pokračovala dál. Jo. Tam je člověk nejzranitelnější, tudíž jako nejsladší kořist. A když si to takhle vezmete kolem sebe, co dělá ten náš sociální systém? Straší nás až do krajnosti. Vypouštíme skoro duši. A jednoho dne podlehnem. A kdo tam čeká na nás? Doktor v nemocnici. Farmaceutický průmysl. Jo, v tom nejzranitelnějším období, jo, kdy my vlastně nejsme ani po staru a ještě ne po novu, tak nám tam do toho našeho systému vnuknou různé pravdy, polopravdy, lži. Zkrátka začnou z nás sát tu životní energii. Odpověď. Můžeme se tím pádem dostat my k tomu svému vlastnímu životu, nebo jsme zastíněni tady těma, jo, těma chytrolínama, průvodcema a tak dál. Jo, falešnýma samozřejmě, falešnýma. A samozřejmě lidi přicházejí na tu důležitou věc, že párkrát si prošli tu zkušenost, že za tou bránou smrti, nebo tou bránou kolapsu, nebo toho, jako kdyby toho úplně, když se člověk úplně pustí všeho, tak párkrát zažije tam ty falešné proroky a ty falešné průvodce a pak si říkne, hej, už nikomu neuvěřím. Dám si tam sakramentský pozor, že já si to, ten smrt a kolaps si zajdu odžít do lesa. Jo? Zajdu si ho odžít někde do samoty nebo do nějaké skupiny bezpečných lidí. Jo? Proto se třeba dneska vyhledávají takové ty různé rituály šamanských smrtí, ayahuasky, pobyty ve tmě, dejme tomu. Jo? Protože člověk hledá tu podstatu, kdy mu přijde to světlo do řady, jo? Do cesty. Kdy se v něm probudí vlastně ten život. Jenomže my nevíme, co hledáme, když celý život žijete ve smrti a okolnosti kolem vás jsou připomínají si smrt, nedostatek, jo, utrpení a tak dále. Kde to chcete najít v tom světě, když se do něho vrátíte zpátky po kolapsu? Tam to nenajdete prostě. Ale je jedna věc, která jde určitě evokovat v nás, a tomu já říkám, že to je nová dohoda s Bohem. Jo? Berte to, jak chcete, můžete dosadit, jaké slovo chcete, ale když já dříve, než do toho kolapsu půjdu, udělám, a Bože, prosím tě, na druhé straně se ti odevzdávám, postarej se o mě tam, protože já budu zranitelný a nechci falešné proroky. To znamená, kde se ten Bůh v tu chvíli ve mně vezme? Když si vezmu tebe jako ženské tělo, odkud přijde ten Bůh k tobě po porodu, po těch 4 sekundách a tak dále? No neuslyšíš náhodou dětský pláč, že to dítě žije? Že se ti přisaje na prso? No není to dotek Boha? Není to jasný důkaz vlastně, kam patříš v tu chvíli? A tudíž, když tohleto zase parafrázujeme na normální život smrtelníka, musíme se i my přisát na něčí prso v tu chvíli, které nás miluje. A známe takové, symbolicky řečeno, prso vlastně kolem nás, když nám je nejhůř. Víme kam vlastně, aby jsme se nemuseli litovat. Máme nějakou důvěru v něco vlastně vůbec? Máme nějakého Boha v sobě aktivovaného? Máme nějakou víru v něco vůbec? Umíme se odevzdat tak, abychom důvěřovali? A zjistíte, že ne.
Nevadí, šťotka to říká, jestli neumíš důvěřovat, přijde horší kolaps. Jo, toto je jenom falešný kolaps na tvoje ego, ale přijde opravdový kolaps. A to neznamená, že musíš umřít fyzicky, ale přijde duchovní kolaps. To znamená, selže ti tvůj starý bůh, to znamená ďábel, jo, v tobě. Falešní prorokové, ti umělí kamarádi, ti rodičové a jejich chytrolínské rady vlastně nevyhovující. Jo, jsou to ty společenské vzory, společenské normy, to všechno půjde v uvozovkách do hajzlu. Jo? Až tohle to budeme ochotní jako kdyby v sobě opustit a být úplně nahatí, teprve potom ten život se v nás znovu zrodí. A pak budete vypadat uvozovka jako ščotka z ostravy, který se nemůže nabažit ničem. Mně se líbí, Marku, jak jsi tam mluvil o tom utrpení, protože mě tam okamžitě jde to, že každý potřebuje jinou míru utrpení, aby Ano. si všiml, že už jde dlouhodobě proti sobě a že asi něco má změnit a někdy to znamení je tak razantní, že fakt si nelze nevšimnout. A na druhou stranu se mi líbí, a ty jsi tady taky zmínila, to hodně teď cítím, že jakoby už i u sebe, ale už mi to říkají i lidé v okolí občas, že už jakoby to utrpení není třeba, že se dostaneš do fáze, kdy zjistíš, že už jako stačilo, ať už to je i třeba té sebelítosti a to mlpění a že prostě, jak se říká, pláčeš na nesprávném hrobě a pořádně kam rveš energii a snažíš se třeba oživit nějaké vztahy, Ano. snažíš se, aby to bylo jako dřív, držíš se prostě ukrutně, urputně té minulosti a ono už to nějak nejde vzkřísit a že možná někdy se člověk dostane do bodu, kdy si řekne, ej, ale už jako nechci prostě, já už jako Přesně. znova tu radost můžu mít vlastně a ono je to Ano. někdy, možná jsme u té jednoduchosti zase, ono někdy Ano. to fakt je někde jednodušší, než si myslíme. Jsem přesvědčený o tom, že jako lidé západního typu, mezi které já se rozhodně řadím, tak si můžu říct bohužel, já asi řeknu bohužel. Bohužel by se k tomu dalšímu posunu a těm novým životním etapám nedostaneme dříve, dokud ty věci nejprve nepochopíme a nezažijeme nějaký aha moment, že nám něco necvakne. Jo? Protože bez toho cvaknutí se nemůžou otevřít ty obruče, vlastně, které nás svírají. My to tak prostě máme na tom západě, jo? Že my potřebujeme všechno logicky nejprve. A jakmile vlastně ty věci pochopíme, pak teprve se můžeme o to, jak se říká, kdo je připraven, není překvapen. Tak teprve, až máme ten aha moment, který otvírá tu bránu srdce, jo, k tomu se třeba rozplakat, rozchychtat, nebo si říct, já jsem takový a makový, jo, najednou je tam ten aha moment, tak v tom případě je to překonaný, ten firewall je překonaný vlastně tím aha momentem pochopení. Jenomže velký průser v tomhle tom je, abychom mohli vůbec jako nějaké aha zažít, tak my se musíme nejprve ptát na něco, že vlastně. Musíme umět položit tu otázku, abychom mohli najít tu odpověď vlastně a z té odpovědi vyčerpat aha moment. Ale když vy se na nic neptáte? A nebo se ptáte My jsme každou... totiž začali dávat, promiň, otázky, ale zapomněli jsme, ne jinak. My dáváme odpovědi, ale zapomněli jsme klást Ano, otázky. my, Proto já ano, my... miluju tady ty otázky z těch minulosti. Přesně. Přesně tak. My se neumíme ptát totiž. A když jo, tak se bojíme ptát hlouběji. My se bojíme zeptat na to, co nás jako pod tím ještě. Jako když vám řekne doktor, já to vidím, lidi chodí za mnou třeba s lékařskýma zprávama, jo, protože já, kromě toho, že ještě jako terapeutu, tak i masíruju a napravuju různé věci v těle. A oni mi přinesou ten papír a říkám, a rozumíte tomu papíru, co tam je napsáno, třeba tohleto slovíčko a tak dále? A oni říkají, ne, to ne, doktor mi řekl, že to je v pořádku. Já říkám, no není to v pořádku, tady v tom papíru se píše něco úplně jiného. Ukažte mi, které slovo ukazuje, že to není v pořádku. Ale tomu papíru nerozumím. Říkám, tak proč mi dáváte papír, kterému nerozumíte? Jo? No vy jste ti doktoři, vy jste ti študovaní. Říkám, ne, já mám prostě zdravý selský rozum. A když něco nerozumím, tak u toho doktora skysnu třeba hodinu a tohle mi vysvětlí, tohle mi vysvětlí, tohle mi vysvětlí, proč to takhle je a co to slovíčko znamená. Takže to je pro mě úplně zářný příklad toho, kolik věcí my v sobě máme nepochopených, ale přijatých. Jako dogma. Protože to řekl někdo študovaný v bílém plášti, autorita, kněz, náboženství, vláda. Víš? A my nad tím nepřemýšlíme, my se neptáme. Řekl to A ještě, partner, no, řekl to promiň. rodič. Jo? Takže... A vlastně často uvěříme jakoby té v uvozovkách diagnoze, ale já to teď nemyslím jenom jako po té stránce zdraví, ale i Ano. po té stránce, že někdo o mně někdo řekl, nevím, třeba, že nemůžu nosit vlasy z čela, nebo že mám křivé zuby, nevím, jo, dělám. A
já tomu uvěřím, Ano. nebo že mi nejde matematika, nebo že nebudu, že nemůžu mluvit, nebo neříkám jenom své příklady, ale co mi tak jde, ale i svoje. A že vlastně, a my tomu tak uvěříme, ta diagnóza, že celý život vlastně se nepodíváme pořádně na ten papír a nenajdeme si význam těch slov, že? A vlastně Přesně. a uzavřeme se v tom nedostatku a sjíždím Facebook a zjistím, že ostatní jsou lepší než já. Ano. A já teda vlastně nemůžu dělat rozhovory, protože už to dělají ostatní, tak nic, Ano. no. Jako, jo, říkám to jako příklad, ale já mám ráda takové Přesně. ty extrémy trošku v těch příkladech, ono to někdy je třeba, ty to máš taky, ty extrémy. Je to tak. No a když se zeptáš člověka vlastně, proč teda jako to takhle dogmaticky přijímá, nebo třeba přichází za mnou lidi, co mají za tuhle, dejme tomu, trapezi a říkají, že to mají z toho blbého sezení u počítače. Jo? Říkám, víte, co jste mi teď prozradil? Vy mi říkáte, že víte, že sedíte u počítače blbě. Víte, co jsem vám teď řekl? A on říká, no, já vím, že sedím blbě u počítače. Říkám, ne, vy víte, že sedíte blbě u počítače a z toho vás bolí záda. Slyšíte, co jsem řekl? Ne, no, já vím, že sedím u toho. Říkám, ne, že vy víte, že ta, u toho počítače. Slyšíte tam nějaký dovětek, nebo jako, že ta věta někam má pokračovat? Řekněte mi, proč sedíte u počítače blbě, když víte, že u něho blbě sedíte a dělá vám to zle. Takže to zlé je tím pádem něco pro vás prospěšné, že vy chcete vlastně se trápit. Vy chcete mít ty záda na houby. Jo? Vy chcete mít ty za tuhle A trapezi. nebo proč sedíte u počítače, když u něho vlastně nechcete vůbec sedět? Tak to už je další level. Je tak. A teď, když ten člověk, aha, já říkám, tak to jsme za začátečníkem teď, dobrý, tak to vezmeme zkrátka. A já říkám, proč člověk si sedne k počítači blbě, když ví, že si u něho sedí blbě a přinese mu to bolest vlastně v zádech? Proč tam teda sedí blbě? Proč se třeba nekonečně neposadí a s někým neporadí, jak má sedět správně? A najednou zjistíte, že ten člověk vlastně ten počítač využívá k tomu, aby se postupně mohl skrze tu bolest vlastně litovat. A že víš o tom, že jsi závislý na sebelitosti? Víš, jak feťák, který potřebuje svoji dávku sebelitosti denně, aby si připadal normální? Chápeš to? Chápeš, co ti teď říkám? To je šílené úplně. Ty jsi závislý na sebelitosti. Proto si vytváříš bolest, aby ses mohl litovat, aby tě někdo litoval, aby zbral prášky, aby si budil pozornost, protože to zatím neumíš žádným jiným způsobem. Jo? Takže zatěžuješ vlastně svoje okolí, tvoji sebelitostí, tvým hnusem, tvým, jo, v podstatě tvým bahnem, protože to zatím neumíš jinak. To znamená, my se na tebe nemůžeme zlobit, protože kdybys měl na výběr dvě varianty, jedna světelná a jedna tady tahle ta bahnitá, tak si určitě vybereš tu světelnou. Mýlím se? Odpověď je ne. Nemýlíš se. Kdybych věděl, že je nějaká lepší varianta, než to, co žiju teď, no tak bych si vybral tu lepší variantu, že? Ten náš hedonismus vnitřní, jako samozřejmě chce se mít lépe. Jenomže my nevíme, že existuje něco lepšího. Jo? Protože nám říkali, nezajímej se o to, že je něco lepšího. Na to nemáš čas, protože ty musíš plnit povinnosti, máš svoji roli. Jo? Až ti zbyde večer čas na tebe samotného jako na člověka, tak už nemáš ty otázky jako ráno. To znamená, že si dáš ty nohy na stůl, dáš si pivko, dáš si kafe, nebo si prostě pustíš seriál. A to je tak asi všechno, na tupou na tomu říkám. Tam už nemáš žádné otázky. To jo, to je super. A všimla jsi z toho, že, jak si ty jsi zmínil důležité slovo pozornost. A že my tu Ano. pozornost někdy získáváme buď přesto, že někdo má tak rád svoji nemoc, že když si pak konečně přizná, že to je jenom proto, že potřebuje tu pozornost. Ale já teď vidím často i případy, a nevylučuju se z toho kruhu, protože jsme všichni to jedno, ale kdy někdy ta touha po té pozornosti a vlastně hluboko po tím, co jste říkali, ta touha po té lásce, mějte mě rádi, všimněte si mě, přijmejte mě, je Jo. vlastně i ten opak, je takové to úplné vystřelení a takové to úplné ulítnutí, ale i vlastně to vnímám, že je obrovská vlastně touha po té lásce a po tom přijetí, že tam není, vlastně když se vracím k té jednoduchosti, že tam není ten klid Ano. v tom středu, že tam není takové to, já tomu říkám, vlastně to je jako ta správná práce s tou vlastní silou, ať už ženskou, mužskou, jako přijetí té síly. Dává Ano. ti to smysl? Naprosto, úplně mi mluvíš z duše. Já tady tomu všemu, tady tomu, co ty jsi krásně takhle popsala, říkám, že my umíme žít v pekle. Jo? My si jako vyrobíme ten systém, jak to přežít. My si najdeme ty stejné lidi podobně naladěné, se kterými kdákáme stejné nesmysly. Jo? Slepý čár na CZ, tomu říkám. Jo? U doktora a tak dále. Prostě máme diskuzní skupiny, kde se potkáváme ve stejných názorech. Ale víte, co máme jako společné taky všichni my tady na tom západě? Že my máme panickou hrůzu, děs a hrůzu máme z hezka. My se tak strašně bojíme hezka, že děláme všechno pro to, abychom si ho aspoň trošku pošpinili.
aspoň trošku, protože jinak není stravitelné. To hezko zadarmo, my na to vůbec nejsme připraveni tady. Jo? Proto žijeme v podnebném pásu, kde je taky zima, abychom si jako moc se nerozpastali tím, že je tady slunko celoročně, jo? Že tady je rovnodennost, tak jak to je třeba v tropech. Jo? Proto jsme se narodili tady v tom podnebném pásu všichni, abychom si taky zažili, že světlo střídá tmu, jo? Že zima střídá teplo a tak dál, abychom proč asi? Abychom přece zažili tu cykličnost, jo? Že vlastně, když je slunko, za chvilku stejně přijde zima. A když je zima, tak stejně vysvětne to slunko zase. Jo? A abychom si to přiznali tím, že jsme středoevropané a žijeme vlastně v tom severním mírném pásu, tak asi to má tu duševní a duchovní zkušenost, máme nabít cykličnost, ten kompletní cyklus projít tady. Protože kdybychom měli žít jenom slunko a teplo, tak žijeme někde v tropech. Kdybychom měli tmu žít, tak žijeme někde u severního jižního pólu, že? Celoroční zimu. To znamená, my jsme se tady narodili jako duše právě proto, abychom se konečně dokompletovali v obou polaritách života. Jo, a v tom střídání. Abychom si brali s žen ten příklad vlastně, že ženy jsou nositelky života, muži jsou nositelé smrti, jo, abychom se pořádně připravili, no, přiřadili do těch správných skupin, abychom si tu zkušenost prošli přiznanou, jo, abychom vlastně milovali svoje tělo za to, co vyrábí všechny vlastně druhy a polohy těch emocí, které s tím souvisí. Jo, abychom se konečně vykašlali na ty role, anebo jinak. Role nejsou až tak úplně špatně, ale oni jsou už zprofanované. Jo, už jsou přestávané, jo, jsou přesluhují ty role. Já myslím, že v celém vesmíru bychom našli bytosti, které vlastně mámě vždycky budou říkat máma, jo, nebo nějakou slabiku, která tady tohle připomíná. Já myslím, že i Číňan rozumí slovu máma, jo, i věřím, že i Eskimák rozumí slovu máma. Jo, to je takové esperanto, slovo vlastně platné na celé planetě. Slovu táta už nerozumí nikdo, jo, to je jenom v Česku. Protože v každých jiných krajinách to je vlastně jiná. Ale slovo máma je univerzální, jako kdyby to byl vlastně vesmírný princip. Jo? To je zajímavé. Já věřím, že i mimozemšťanovi, kdybyste řekli máma, tak ví, o čem mluvíte. Tudíž vlastně my se musíme naučit vlastně to přijetí v podstatě, že určité role je zdravé mít jako role. A měla by to být pro nás čest se do té role dostat. Za zásluhy, za vyzrálost, za to, že jsme se do toho inteligenčně v podstatě jako kdyby skultivovali. Jo? A pak si zasloužíme být uznávaní na té roli máma, protože jsme k tomu morálně dorostli. Ale my jsme si ty role vlastně ukradli. My jsme z toho udělali mocenské boje a výhody. Jo? Že někdo je král, jo? Že někdo je vlastně dědic nějakého šlechtického titulu, přestože si to vůbec nezaslouží, protože nemá ten morál. Jo? A tak dále. Takže jsme si to tady udělali jako, já tomu říkám, ten satanský systém, jo, ten pekelný systém v podstatě, jak zneužívat moc v podstatě a lidskou energii, jak tady z nás dělat otroky, jak odevzdávat podobně, jako jestli jste viděli pohádku Příšerky SRO, jo, tak vlastně ty příšery z toho žijou, že my se bojíme. Jo? To, že tady víme umení. Prostě jsou bytosti, které se tím živí a bez nás by vlastně bez toho našeho strachu by nepřežili. Tudíž mají za úkol nás každodenně na šichtě strašit. Jo, to je jejich šichta. Najít způsob, jak nás vystrašit. A když už jsme moc neposlešní a vymaňujeme se, nebo jevíme na znaky toho, že bychom ten jejich vystrašující systém mohli opustit, tak na nás sešlou panické strachy. Jo? Panické. Vytáhnou klidně z toho našeho rodového prokletí a z té paměti rodu vytáhnou to, co zabíralo na naše předky 100 let zpátky. My to nebojte, že to v té paměti krve nemáme. My to v DNA máme zasunuté vzpomínky našich předků. A tak je tady nějaká entita, která to umí z nás vytahovat, jo, pod tím, že spustí vlastně spouštěče, jo, a spustí v nás nemoci, se kterými asi nevíme rady, stavy různé psychické a tak dále, nebo duchovní třeba, já nevím, přešlapování, nebo řekněme to, krize duchovního období a tak dále. Prostě ten systém vlastně toho vydírání nás a vysávání má ty nástroje, jak nás téměř na každém kroku strašit. A nebojte se, že na vás vystřílel už plný zásobník. On se bude celoživotně pokoušet, protože dokud budete generovat pozitivní energii, ten systém vždycky bude hledat způsob, jak vás o ní okrást. Jo? Protože je na tom závislý ten systém. Ty příšerky SRO vás potřebují a živé. Jo? A těch příšer v celém vesmíru je tolik, že byste koukali. Jo? Takže říkáš tak. Přesně úplně, jak to cítím. Už dlouho si říkám, kdo se tím živí a že to je úplně jasné. Je. Já bych se ještě vrátila. Promiň. My jsme tomu dali takový ten univerzální ten název jako Satan nebo ďábel a tak dále. Myslím, že to je dostatečně vystihující slovo. To je. Já bych se ještě ke konci, protože nám to krásně plyne, ten hovor, a než přijdu k posledním otázkám, tak bych se ještě zeptala, mně se líbilo, nebo jako mám takovou potřebu vnést tamto téma, jak jsi mluvil o tom hezku. Já mám ráda taky to téma té krásy,
protože jsem si uvědomila, jak jsme si všecko kolem sebe tak jako úspěšně zošklivili jako Ano. civilizace a Ano. jak zároveň hluboce, jako úplně jsme hladoví po tom, jak jsme mluvili, etika, estetika, že po takové té staré, když jo, staré Řecko, Řím, po takové té aristotelovské, já mám ráda tu Helenu Trojskou, mám Ano. prostě ráda tu svoji krásnou Helenu a po té kráse a úplně vnímám, jak ta krása nás dokáže proměňovat, už jenom to, že si i v tom, když nebydlíme úplně třeba v nejkrásnějším místě, tak si tam sami jako dodáváme tu krásu, to hezké pro nás, anebo zároveň se učíme vlastně vidět ve všem v tom životě, to hezko, jak ty říkáš. A vlastně si to dovolujem, protože já mám pocit, že nás někdy jako fakt hodně baví vůbec nic z toho hezkého nevidět. Chceš tomu něco ještě říct, No tomuhle? jasně, ke všemu mám chuť něco říct. Kolem mluvíš, mě strašně inspiruje, jak mluvíš. A zase se vrátím k tomu tématu, že vlastně pokud jsme vnitřně rozhodnutí umírat zaživa a udělali jsme tu smlouvu se smrti, jako to neuvědomujeme, tak všechno kolem nás bude škaredé. Až se dostaneme na to dno v životě, až projdeme právě tou zkouškou toho kolapsu, tak můžeme uzavřít smlouvu se životem. Já na to používám tři slova. A připomínám si je extrémně často, pořád, pokud možno, a všude tam, kde cítím, že mi třeba opadá vlna, ta surfařská vlna, tak říkám životu ano. Tři slova. Říkám životu ano. Krásně. Víte co, totiž tím, že ta naše planeta je vlastně v gravitaci, ona funguje vlastně tou přitažlivostí ke středu. Jo? To znamená, že nás tady udržuje na té planetě vlastně přítomné. Takže všechno musí těžknout. Když věci necháte volně plynout ve svém životě, jako tak jako řekněme, bez ladu a skladu a ne, že jsou oduchovňovány, že se na nich pracuje, tak oni budou přirozeně zakrňovat, těžknout, hnít, rozpadat se. Protože gravitace se o to postará. To znamená, když na sobě nepracujete, neobjevíte svůj potenciál nebo radost, jo? To znamená to, čím se ten váš duch jako opravdu oblažuje, tak vždycky budete podléhat principu smrti. Jo? Řekněme tak, jako, když zrovna na sobě nepracujete, tak na vás pracuje smrt. A těžknete. Tudíž začínáte si vlastně nevšímat toho, že vás to přizazuje do hospodské úrovně, čtvrté cenové kategorie v životě, jo, a tak dále. Začínáte blábolit stejné nesmysly jako většina společnosti, začínáte mít podobné názory, začínáte se, no, ne, přestáváte se lišit od ostatních, přestává vás být vidět v davu. A v tu chvíli vlastně je jednoznačné, že na začátku jste k tomu dali rozkaz vy, protože jste udělali smlouvu se smrtí a výsledkem je umírání zaživa. Když se rozhodnete vlastně se životem vlastně jít do spolupráce a řeknete životu ano, tak vás jako podobně v horkovzdušném balonu bude každá maličkost nadchávat a dofoukávat vám do toho horkovzdušného balonu teplo, životní vášeň, jo, až dojetí, řekněme, až tu blaženost. A ta vás postupně začne nadzvedávat nad vaši běžnou realitu, že ji uvidíte v širších souvislostech, a najednou zjistíte, čím se jeden člověk od druhého liší, čím je tam ta krajina krásnější vlastně než tam ta krajina, jo? Čím je ta situace jinačí než tam ta situace. A najednou budete mít rozlišovací schopnosti, najednou budete mít nadhled a budete schopni rozlišovat. Když vlastně jdete do smrti, tak přestáváte rozlišovat a začínáte přejímat. To jsou ty dva životní motory. Buď žijete smrt zaživa a všechny jejich sluhy a jejich principy, nebo žijete život zaživa a máte smlouvu se životem, kterou si každý den musíte připomínat. Protože to není samozřejmost, to je rozhodnutí. A ta Automat gravitace je v Sevině. není, ona je úžasná, ona se o nás postará. Já Jo? myslím, jako když zapomeneme, víš, a začneme Ano. zase upadat a vyjedeme do toho kanálu, na který jsme zvyklí a zapomeneme na tu Vemte. smlouvu. Přesně. Vemte kousek papírku, stačí fakt jako opravdu jako jízdenku a napište tam ty tři slova. Říkám životu ano. Strčte to do peněženky a kdykoliv půjdete do kasy platit a otevřete peněženku, tak to na vás vyrukne. Jo? A tím pádem vám to proběhne do podvědomí a najednou říkáš, tak často zase tou peněženkou neplatím, abych si to tak často připomínal. Aha, ty jsme se zasekli trošku. Zasekl Aha. v obraze, ale slyším tě. Slyšíme se, Marku? Počkáme. Počkáme chvilinku, až se nám Marek vrátí. Počkáme.
Počkáme, Marek se nám za chvilku vrátí. Klidně napište potom do komentářů, posluchači vážení, milí diváci. Počkáme, až se přihlásí Marek. Jak to vnímáte vy, tu smlouvu se životem nebo se smrtí? Mně se moc líbí, jak tohle Marek popisuje. A i z toho vlastně vyplývající potom rozhodnutí, jestli ve svém životě si dovolím to krásno, tu krásu vidět, anebo ne. Vlastně pořád je to o tom rozhodování. Mně se líbilo, jak Marek vlastně zmínil to, že vlastně začnu rozlišovat anebo přejímat. To je přesně ono. Že vlastně někdy i mám pocit, já to vidím často u human designu, to je taková typologie, rozbor lidé, kteří mají takzvané prázdné G centrum srdeční, anebo mají prázdný solar, že často se jakoby stávají nebo zesilují emoce ostatních anebo přejímají identitu těch ostatních lidí. A tohle mám pocit, že se jako běžně děje často i v životě. Že když zapomeneme na tu bdělost, tak přejímáme jenom to, co nám bylo řečeno, uvěříme těm určitým programům, uvěříme těm větám a uvěříme těm zase často přejatým slovům už odinut a odinut. A vlastně pořád jedeme v tom stejném kanále, mě tam napadá, v tom korýtku stejném a tím vlastně přejímáním to násobíme a netvoříme nic nového, protože jsme pořád v tom starém, no. A tam už je potom na nás, to znamená, mi tam jde to opouštění bez té milosti, ta nekompromisnost. Vlastně v jaké fázi si všimneme, jestli ještě jdeme v souladu se sebou, anebo už ne. Tak vypadá, že Marek se nám vrací, takže jsem ráda, že jste přečkali s náma i tu pauzu a využili jste to ticho k nějakému zastavení, k takovému tomu pocitu, co se děje v hlavě, když někdo odpadne. A teď jsem si říkala, že to budeme stříhat, ale stříhat to nebudeme, protože já věřím, že Marek se ještě vrátí, abych mu mohla položit poslední otázky. A to je právě to, jak ten život si někdy hraje. Ahoj, Marečku. Slyšíme se? Už se slyšíme? Ahoj, jsem Ahoj, zpátky. slyšíme se. Ano, Já si právě, jak mi to vypadlo. já právě A tady, ty mě? první jsem byla v Ahoj. tichosti, víš, a říkám si, že to střihnem. A pak jsem se Ano. začala jsem si povídat a mluvím tady o tom, o té nekompromisnosti, o tom vlastně, o tom všimnutí si toho hezkého. A právě říkám, že aby i diváci zkusili využít, anebo se vrátili do toho období toho ticha, které nám to vzniklo, takové ty trapnosti, jako ty, on vypadl a ona to tak nechala. Víš, a podívat, a to je vlastně, a to je ta hra toho života, jak si o tom začal. Jo. Takže já bych to s tebou právě chtěla ukončit, tak jsem ráda, že se vrátil. A chci se tě zeptat ještě nakonec. Co vnímáš teď ty jako tvůj největší dar a vlastně proč, co vlastně ten vesmír skrze tebe, Marka, chce tady projevit? Jak to vnímáš teď? Aha. Nemám to promyšlené takovou odpověď. Já To je momentálně, dobře. když bych to vzal, že to mám dneska pocitově, tak já jsem nesmírně vlastně vděčný pořád. Já tím, že si všímám jako těch drobností, které jsou pro mě dneska už podstatné, které dříve nebyly, třeba za chviličku, až tady spolu skončíme, tak tím, že jsem v rodinném domě, tak já když se jdu do sklepa, kde máme pec, a podívám se po té kotelně, co tam je, a mám tam plné zásoby dřeva a uhlí na zimu, tak já cítím nesmírnou vděčnost, že jsme dali peníze dohromady kdysi dávno, když jsme kupovali zásoby na zimu, že jsme měli sílu to do toho sklepa nanosit a složit. To, že dneska vlastně můžu zatopit v tom domě, udělat teplo, ve kterém se vlastně bude zase dít dál život. Půjdu slepice nakrmit, vyberu jim vajíčka, poděkuji jim za tu snůšku.
Já mám pocit, že to je takový seriál na sebe navazujících vděčností ke všemu, co kolem sebe mám a čeho si všímám. Jsem nesmírně vděčný za to, že tady můžu být na tom světě, že opravdu si můžu užívat to, že něco cítím a že se můžu podílet na té spolutvorbě. A jakoby navádění lidí k tomu, že to tady fakt stojí za to. Já až jednou půjdu do nebe nebo do pekla, tak budu obchodní zástupce planety Země pravděpodobně. Budu určitě promotér a určitě za ní budu lobovat. Rozhodně to tady stojí za to, protože když si to tak uvědomíte, tak tahle ta planeta v sobě obsahuje minimálně pět různých světů. Jo, to máte svět člověčí, svět zvířecí, rostlinný, svět živlu a svět duchu. A to tady všechno v té symbioze se musí domlouvat, aby ta planeta se nerozpadla na pixely. Jo? Podívejte se na planetu třeba na měsíc, tam to je jenom měsíc, tam asi pravděpodobně nejsou žádné bytosti. Tam asi žádný svět nenajdete. Podívejte se na jakoukoliv jinou planetu. Tam jsou to jednotvárné, jako jednodruhové světy. Ale my na tady planetě naší máme minimálně pět světů, o kterých tady jako člověčíma senzorama dokážeme vědět. My houby, co je ještě v těch jiných frekvenčních pásmech, které my jako nejsme schopni vnímat ani přístrojem a natož svýma senzorama, tak planeta je prostě mazec. Chápete, to je prostě univerzita. Jo? To je hřiště. To je prostě festival. Jo? To je Matějská pouť. Jo? Plán ty turecké medy a ty cukrové vaty tady ochutnávat. Já ti moc děkuji za tvá slova. Děkuji, že jsi nám tak hezky se tady odhalil na dlaní, že jsme tak měli na dlaní dneska taková krásná tady témata. A moc ti děkuji. Myslím, že rozhovor pro mě byl teda velmi milý. Hezky nám to plynulo. Hezky souzníme, cítím a věřím, že jsme inspirovali mnohem diváky, posluchače. Já vám dám zase pod video odkaz na i naše věci s Peťou, které děláme samozřejmě i na Marka. A děkuji ti ještě jednou moc, Marku, za krásný rozhovor. Dnešním hostem na vlně byl Marek Ščotka. Děkuji moc. Děkuji taky. Děkuji. A tak, jak je v mém motu už napsáno, všechno má jednoduché řešení, když ho chceme vidět. Bohužel se často ukrývá až na konci všech složitostí. Děkuji ještě jednou a s vámi, milí diváci, se těším zase u dalšího rozhovoru. Mám pro vás další skvělé hosty, takže sledujte na vlně a mějte se krásně. Naschledanou.